Zdravím, dneska mám další tip pro vás, to je film Modelář. A netypický film, krásný film, musím pochválit pan režisér Petr Zelinka. Takový film fakt jsem nečekal. Já jsem myslel, to film bude nějaký jako komedie, nějaká legrace, pak jsem myslel možná nějaký science fiction a takové věci, ale to je úplně něco jiného. Já doporučuji každému, aby to viděl ten film. Ten film zaslouží, aby to bylo dubovaný v anglicky, všechno veselý svět viděl tento film. A bohužel naše české filmy tak moc vysvětli, lidi se nedávají ne v kinách a tak. Je to škoda, kdyby takový krásný film zaslouží, aby tam hráli nějaký hollywoodský herci a aby si Američani taky viděli, co tak lidi vidí na ten svět. Tohle film uvidíte, to tam hraje dva mladí pány, jeden znáte Jiří Medel a druhý Christopher Hadek. Oba hráli fakt moc pěkný. A film je, to je taková situace, je mladý kluk, kdo vůbec nezajímá o politice, vůbec neví, kdo je premiér, kdo je prezident, vůbec nic neví, ale na jednu začíná zajímat politiku, proč je terorismus, americký politik, český politik a tam je Zeman, tam je Babiš, všechno o nich mluví. A to je tak krásný, protože ten kluk ztratí svůj přítelkyni na nějaký atentátu nějaký. Tak od té doby začíná, jak může hrát svůj roli, aby to změnil tohle svět. Aby to je jasný, každý nemůže změnit tohle svět, nikdo není Superman. Ale ten člověk může dělat, co je na její kapacita. Tak ten kluk, to je ten Christopher Hadek, začíná na to pracovat, aby dal vidět svůj názor, aby šel na soudu. Všechno uvidíte na noviny, ono fakt krásný film, je to jako dronami, jak je, on je navigátor, tam jsou pěkný dialogy, krásný natočený záběry, jak tam pracuje, protože to dva mladí kluci mají svůj malý firmu, se natočí dronami letisky. A pak se začíná ten člověk, co začíná zajímat o politice, na celý světový politice. A jak ten film končí? Je to trošku smutný film, ale provokuje si. Když člověk se odchází za sálu, tak fakt začíná přemýšlet. To není jenom ten film, jedna formula, stejný, všichni jdou na jednu bordu, comedy, sex, láska, dva holky, jeden kluk, dva kluce, jedna holka a nějaký bezderný fitip, to není tak. Petr Zelenka ukázal na takové době, kde všichni čeští režiséři točí takové filmy, jenom komedii, nic víc, u holkách nemůže najít chlapa, pořád stejný. Na takové době Zelenka natočí něco takový krásného, to se vůbec netypický, ale všichni za to mají radost. Já jsem překvapený, je na ČSFD má jenom 70% odnosení a to je strašně málo. Já myslím, že tohle film zaslouží strašně moc. Já si za svůj silný srdce přiju, aby Zelenka něco vyhrál kvůli takový krásný film. Nejenom jméno, ale nějaký osenění na zahraničí, v Čechách, strašně moc přiju. A tam vás doporučuji, abyste taky byli v kina a podporili takový krásný film. A nezapomeňte, daj like na můj video a vy jste odběratel. Zatím, měj se hezky, naschledanou.